Vítejte na základní škole Jeseník, tentokrát na pracovišti Průchodní. Když přicházíte do areálu této budovy, určitě si na první pohled všimnete krásného klidného areálu a historických budov. Původ budov můžeme datovat až do počátku 19. století. Za zmínku stojí hvězdárna, která vznikla v 60. letech minulého století jako první česká školní hvězdárna. Nyní najdete na tomto pracovišti třídy prvního stupně. Prosím, pojďte dál.